Dobrý den, skutečně hlásíme se znovu počase ze stanice Bubny. My jsme přímo v nádražní budově Praha Bubny a díky spolupráci s památníkem Ticha vás můžeme přivítat na veřejné debatě s mimořádnými hosty. Ta dnešní debata nese název Kampaně a antikampaně osmičkových roků. Vztahuje se tedy k událostem novodobých českých dějin, které se často seběhly právě v rocích s osmičkou v datu. Dobrý den, dobrý poslech přeje Jan Bumba. My nebudeme mluvit zdaleka jen o historii, mnohem víc nám jde o to, jak se z dějinných událostí poučit v ideálním případě, jak je číst, jak jim rozumět. Nejprve mi dovolte, abych se zeptal vás všech, tak jak si anketně postupně, jestli vy sami pociťujete nějakou zvláštní symboliku v těch osmičkových datech, jestli i pro vás osobně je správné to 20. století členit podle těch událostí, které přišly v těch letech 1918, 38, 48, 68. Je to dobrá mentální mapa? Ano, teď, jak slyšíte možná i z rukových mikrofonů, jsme opravdu na nádraží, takže teď kolem projíždí vlak. Ale zpátky k těm osmičkám. Pane Dobrovský, jak to vidíte vy? Je to dobré si takto členit to 20. století podle těch osmiček? No, já si dovolím být kritický k té otázce. Každé to datum je přece charakterizováno něčím naprosto odlišným a spojení mezi tím hledat, to je víc než obtížné, zejména pro někoho, kdo ty jednotlivé okamžiky nezažil. Já jsem ten 38. rok zažil jako dítě a mohl jsem sledovat tu samozřejmost, dejme tomu, s jakou můj táta, moji strýci, mámini bratři oblékali uniformu a v okamžiku mobilizace se stávali vojáky. A to s takovou samozřejmostí, který vyplývala z toho, že já nevím proč, ale oni velice dobře věděli, proč jim stojí za to nasadit svůj život, za to, aby zůstala republika zachovaná. Zažil jsem 48. rok, který měl naprosto jinou charakteristiku a vytvářel zároveň strašně vážné, později se ukázalo, že přímo tragické napětí mezi jednotlivými součástmi té společnosti. A ta jedna část té společnosti ve svém nadšení, že konečně přichází nějaká představa o životě, kde si budou všichni ve společnosti rovni, byla teda vykupována tím, že ti ostatní byli buď přímo a nebo nepřímo hnáni buď k soudu, později do koncentráku a nebo do zahraničí. V 68. roce to byla atmosféra několika druhů falešných nadějí a bylo by to strašně dlouhé, kdybychom o tom hovořili, ale najít společného jmenovatele já neumím. Pane Rupníku, podobně byste byl kritický k tomu hledat vůbec jaksi nějakého společného jmenovatele. Myslel jsem to spíš tak, jestli opravdu v těch osmičkových letech docházelo k těm zlomovým událostem, jestli je vůbec jaksi možné podle toho si tak periodizovat 20. století. Já myslím, že lze. Symbolicky samozřejmě je to velice přitažlivé. Ta osmička, když ji dáte vodorovně, tak je to znamení nekonečná. Je to taková smyčka. Takže nechci se pouštět do psychoanalýzy. Lacan o tom velice zajímavě psal, že když se vydáte po té smyčce, dvakrát projdete na stejném místě a vrátíte se na původní místo. Čili ten strach z opakování těch dějin. A já myslím, že tam něco je. Mnichov, únor, 68. ten syndrom kapitulace. Takže je to symbolicky, tam něco je určitě. A pak je, ty osmičky jsou pro mě zajímavé jako milníky nejenom československých dějin, ale evropských dějin. Každá ta československá osmička souvisí s velkou změnou nebo s velkým dilematem v evropských dějinách. 18.
vzniká nový řád, nový evropský řád. Československo vzniká součástí prostě toho nového celoevropského uspořádání. 38. No, tak to je dilema západní mocnosti a totalita. A Československo je obětí jednoho velkého selhání. 48. Ano, je to únorový převrat tady, ale je to začátek studené války. 68. No, je to celoevropská, celosvětová záležitost. Ten rok 68, ten rok, který otřásl celou Evropou v Paříži. Francouzi by o tom mohli. Francouzi o tom mohou povídat, ale také Němci, Poláci, Jugoslávci a tak dále. I rok 89 se měl konat v roce 88, samozřejmě, tak to bylo myšleno a nějakým nedopatřením asi Gorbačev prokrastinace, no, víte, jak nerozhodný byl, no tak se to o chvíli zpozdilo, ale vlastně to takhle pasovat. Čili takhle chápat ty československé milníky jako součást dilemat evropských mezi demokracií a totalitou, mezi kapitalismem a socialismem, mezi východem a západem. To byly velké celoevropské otázky a jestli ty osmičky nám pomohou prostě jim porozumět, tak je to dobrá záminka. Paní Somerová, jak to vidíte vy s těmi osmičkami? Je to dobrý symbol, je dobré třeba i jak si pořádat veřejné debaty vzhledem k tomu, že máme osmičkové roky. Vidíte to jako ty významné milníky symbolické? Vidím a já považuji všechny ty osmičkové roky za tragické s výjimkou roku 1918 a když si vezmeme rok 1938 Mnichov, tak zároveň tam byla mobilizace, to znamená vzepětí toho národa, který se na chvíli spojil a chtěl bojovat za svobodu své země a nebylo mu to umožněno, ale byl tam ten moment, který vlastně tomu národu dává dobré vysvědčení. Rok 48, 68, já jsem ten rok 68 prožila a musím říct, že navzdory tomu, že ta okupace ruská v srpnu 68 byla pro mě a myslím si, že pro moji generaci naprosto takým zásadním zážitkem mého života, od kterého se pak odvíjelo to, že už jsem nikdy nemohla uvěřit ani písmenost toho, co se line z ruské říše zla. A zároveň, i když to také tragicky skončilo, tak tam byly ty mylné naděje, ale bylo to tak krásné proto, že vlastně najednou ten národ se nadechl a cítil, že může žít taky jinak, když se zbaví toho jha, té totality. A lidi byli na sebe strašně hodní a vstřícní. A to je něco, co se potom opakovalo v roce 89 a jak ten český národ vlastně se může vždycky spojit nebo vzedmout k něčemu pozitivnímu, když mu teče do pere, když jde do tuhého. A já považuji za tragický rok osmičkový 20. století i rok 2018, to znamená tento rok, kdy znovu byl zvolen do funkce po druhé Miloš Zeman a vlastně pro mě už to začalo v roce 2013, když nastoupil Zeman Babiš, tak pro mě najednou jsem cítila v kostech, že se jedná o neonormalizaci, protože já jsem tu normalizaci zažila a mám to úplně v sobě, jak v koze a cítím každý ten závan totality. Musím říct, že třeba dobrý osmičkový rok byl rok 1348, když Karel IV. Založil Karlovou univerzitu. Jak vidí symboliku těch osmičkových roků Patrik Ouředník? No tak symbolicky to patrně hraje, že společnost má symbolů zapotřebí. Byť by šlo jako do jisté míry třeba o mýty, že? Jak říkal Žák Rupnik, 89. se měl konat o rok dřív, no ale v téže optice charta měla být o rok později. Že? Pane Rupníku, když jste mluvil o té ležaté osmičce, o té smyčce, o tom, že se něco může vracet, myslíte si, že se dnes nějak vracejí nebo objevují třeba
nějaké extremistické názory nebo proudy, o kterých jsme si mysleli, že jsou už uvězněny v té minulosti, že už prostě patří do minulosti a teď se nám vracejí? No, dějiny se neopakují, ale je, tady, je, je pravda, že existuje něco jako politická kultura, politické tradice a že zejména v tomto prostoru, který byl tak ovlivněn vnějšími okolnostmi, jak jsem řekl, mezi Východem a Západem. A je zajímavé, že po období, kdy, řekněme, převládla jakási západní orientace, je tu dnes takové mezivládí, prostě mezi období, kdy znovu cítíme, že ta střední Evropa, kdysi jsem napsal knížku, která se jmenovala Jiná Evropa, a že vidíme, že ta střední Evropa je znovu jiná. A jiná, ale v jiném slova smyslu, než byla jiná, řekněme, před rokem 89, nebo před druhou světovou válkou. Takže ano, myslím, že tady máme, přichází na povrch něco, co jsme považovali za překonané, protože to mělo co dočinění ne s dědictvím komunismu přímo, ale s dědictvím něčeho, co předcházelo komunismu ve střední Evropě. A to byl nacionalismus, xenofobie. To jsou věci, na které se autoritářské režimy. Předkomunistická střední Evropa nebyla liberální demokracie. Takže ano, takže nás to nutí k tomuto zamyšlení. A neříkám právě, že se ty dějiny opakují. Přichází na povrch něco, myslím, nejenom tady, ale v celé Evropě a možná i mimo. Podívejte se, co se děje v Americe. Takže ty souvislosti, ta krize demokracie je daleko širší. To neříkám, že to je. Ale má specificky středoevropské rysy a to je, myslím, zajímavé dát do těch historických souvislostí právě. Pane Dobrovský, jak to vidíte vy, to, o čem teď hovořil Žak Rupník, že se možná jaksi dere na povrch něco z té minulosti, co jsme si mohli myslet, že je nějakým způsobem překonané nebo odžité. Děje se to? Dochází k tomu? Víte, to je přece strašně hluboký rozdíl mezi tím prožitkem toho okamžiku, který je, dejme tomu, charakterizován nějakým datem, a potom tím historiografickým zpracováním té věci. Žak tady hovoří o jakémsi opakování, je to velice sofistikované, co říká, ale pro mě to opakování je v podstatě tragické. Je to vždycky nějaký vzestup naděje a vzápětí na to krutý pád. Počínají tím 18. rokem. Obrovská naděje, která se realizuje tedy realizací Československa, multinacionálního úžasného státu, který si do vínku dává vzájemnou soudržnost mezi, já nevím, 5-6 národnostmi. A 38. rok do toho bouchne takovým způsobem, že následuje potom ještě posledním vzepětí té mobilizace, následuje rozpuštění armády a takzvaná druhá republika, takový hnus, který snad, doufejme, už nikdy nezažijeme. 48. rok, já už jsem zmínil, že jistá část společnosti byla plná naděje, lidé mladí zejména se shromažďovali a odjížděli na budovatelské brigády a skončilo to koncentráky a skončilo to rozsudky smrti nad nevinnými lidmi. Byl 68. rok, který skončil sovětskou okupací, ale připomeňme si taky, čím by asi skončil, i kdyby k té okupaci nedošlo, a stačí přečíst si projev Alexandra Dubčeka k lidovým milicím shromážděným na jaře 68. roku na Ruzini a ona nás přejde, ta naděje, že jsme směřovali do nějaké zásadní změny. Takže to opakování zase jako účastník té situace vidím v tom, vzepětí, zdá se, že převážně marném,
a následujícím pádu převážně mravním. A pardon, že ještě doplňující otázka, to je tedy, to jak vidíte i dnešní situaci, měli jsme jistou naději a teď se nacházíme v období toho pádu, toho zklamání? Teď se nacházíme v období, v němž bychom snad ještě mohli, když už jsme to zvorali, v příštích volbách ten pád zastavit. Ale nejsem si jist, že máme dost politických osobností, které by k tomu dali dostatečně, řekl bych, přijatelný podnět. Takový podnět, který k nápravě věcí dává, dejme tomu, předseda sociální demokracie Hamáček, tak takový podnět je sebezáchubný. Tato debata samozřejmě nemusí být přímo vztažena na konkrétní politickou situaci dnes, myslím tím ve smyslu politických stran nebo hodnocení konkrétních politiků, ale co se týká té atmosféry ve společnosti, pardon, pane Dobrovský, chtěl jste něco doplnit? No tak to já s váma absolutně nesouhlasím. Myslím, že ta debata má mít smysl. Jestliže ta debata teda hovoří o nějakém opakování určitých historicky rozhodujících situacích, tak se musí dotýkat i té situace, ve které právě žijeme. Naprosto. Myslel jsem to, že není nutné rozebírat jednotlivé politiky, ale je to možné. Paní Sommerová, co se týká té myšlenky, té naděje a pádu, jak o tom mluvil Luboš Dobrovský, to je věc, se kterou vy jste se ztotožnila, to je to, co i v současné době třeba prožíváme. Tak říká se, že po euforii vždycky následuje deprese, to znamená, když jdeme na nějaký večírek a tam se velmi opijeme, tak druhý den je to špatný. Teďka zase vlastně jsme se dostali do situace, o které jsme si mysleli, že nikdy nemůže nastat. To znamená ten návrat k tomu totalitnímu mocenskému řízení společnosti, když jsme si na tu demokracii a svobodu tak zvykli a my jsme bohužel nevěděli, že demokracie se musí hájit při každém prvním a malém a drobném závanu toho, že se něco děje špatně. Ta demokracie prostě nikdy nezůstane sama o sobě, protože totalita je prostě tak lákavá pro lidi, kteří chtějí moc a prachuje moc, že to je něco, v čem si myslím, že jsme udělali chybu. A teďka se to budeme snažit napravovat. Zatím teda pořád klesáme hlouběji a hlouběji. Já jsem včera, když jsem si přečetla zprávy, tak jsem si říkala, ty jsou ještě horší než ty děsivý, co čtu už prostě několik let nebo tento rok po nástupu Babiše k moci. Takže jestli v něco já doufám, tak je to v to, že žádný strom neroste do nebe. Pak doufám v sílu občanské společnosti, že se bude snažit proti tomu vystupovat. A myslím si, že každý čin, který kdokoliv z nás udělá za záchranu demokracie nebo podporu demokracie a svobody, tak ten se počítá. A já vím, že to půjde teďka dolů a dolů a dolů a budeme se velmi a velmi divit, ale že snad možná se zase někdy k nám vláda věcí našich navrátí. Pane úředníku, když Žak Rupník mluvil o takových věcech jako vzestup nacionalismu nebo xenofobie, a zase se vrátím k té otázce té ležaté osmičky a možného návratu různých věcí z minulosti. Čím to je, že se takovýmto způsobem jaksi stále vracejí i ty věci, se kterými máme smutnou zkušenost? No, já si nejsem jistý, jestli se vracejí. Tak předesílám, že mám dojem tady, že jsem tu v roli Marťana, poněvadž já českou politickou realitu neznám, nebo jen velice okrajově. Jo. S tím principem změn já mám trochu problémy, stejně jako mám problém, nebo respektive na mě působí trochu podivně hovořit o selhání politické kultury, poněvadž já mám pocit, že tady nikdy nebylo, co by mohlo, až na výjimky z pravidla, co by mohlo selhávat. Jo. Politická kultura, aspoň
my, co jsme tady za tím stolem, jsme podle mě až na výjimky nezažili. Jo? Čili nevím, co by mělo selhat. Kultura předpokládá jakousi implicitní dohodu na pravidlech hry, to jest v rámci politiky, co je ještě přípustné v politice a co už v politice přípustné není. No a je mi zatěžko hovořit o kultuře, když prezidenti republiky kradou pera a propadají virózám. Jo, tady jako s tímhle já mám problémy. No a co se týká těch izmů, které se vracejí, pane úředníku, ještě vás, promiňte, nepustím, co se týká právě třeba nacionalismu nebo xenofobie, když se podíváme do toho 20. století a vidíme výsledky, kam vedl vzestup takovýchto ideologií nebo takovýchto proudů, jsou pořád atraktivní pro lidi? Nebo vy jste pochyboval na začátku o tom, jestli se to vrací, nebo jestli to nezmizelo? No tak já ve svém skepticismu mám dojem, že to je na hovno jako pořád, že jsou okamžiky, kdy můžeme teda na tu chvilku podlehnout jakési iluzi, což je důležitý, poněvadž společnost bez iluzí je odsouzena k zániku, čili ty iluze jsou, to znamená naděje, že jo. Bez ohledu na to, zda dopadnou dobře nebo špatně, je to jako něco zcela zásadního, že jo. No, čili já opakuju, že já mám trochu problémy s tímhle s tím rozlišováním, že jo, ty okamžiky nadějí samozřejmě byly. Já jsem prožíval ten jeden jediný okamžik naděje společenské, že jako malý kluk, nicméně intenzivně. No a od té doby, ten 89. rok samozřejmě byl další takový moment. Nicméně v té době já už jsem byl jako skeptický natolik, že jsem vysvětloval svým francouzským kamarádům, kteří zatím viděli reálnou a jaksi definitivní revoluci a změnu. Můj pocit tehdy byl, že potrvá generace, dvě až tři, pokud vůbec k něčemu teda pozitivnímu dojde. Že jo? Čili ta facka, kterou jsme dostali jako velmi záhy, jako následujícího roku mám pocit, že jo? Mě nepřekvapila. Jo? No teď co s tím? Samozřejmě tady zaznělo to, že je nutno čelit od prvního okamžiku nepravdě ideologiím, že jo? Podvodům a tak dále. Ten první okamžik je podle mě rozhodující. V momentě, kdy ho mineme, tak ta šance na úspěch, relativní úspěch, je poměrně velmi malá. Zda jsme v této zemi ten moment definitivně minuli, na to já se necítím kompetentní odpovědět. Opakuju, že o té politické scéně vím velmi málo. Co se týče ideologií, samozřejmě, že ideologie budou promlouvat k lidem, poněvadž hloupost je vždycky pohodlnější než inteligence, respektive než myšlení. Myšlení může být záležitost jaksi sympatická, zrušující, a zároveň je to záležitost bolestná, často bezvýchodná, bezradná. No a protože lidi nejsou masochisti, no tak jako spontánně budou vždycky tíhnout k tomu nemyšlení, to jest k těm ideologiím. Upozornil jsem hned zkraje, že jsem člověk skeptický. Posloucháte mimořádné vysílání Českého rozhlasu Plus. Vysíláme mimořádnou veřejnou debatu ze stanice Praha Bubny. Hosty této debaty jsou spisovatel Patrik Úředník, bývalý diplomat a novinář Luboš Dobrovský, filmová dokumentaristka Olga Somerová a politolog a historik Žak Rupník. A právě na pana Rupníka se s dovolením teď obrátím s další otázkou. Název této debaty je Kampaně a antikampaně osmičkových roků. Když političtí vůdci 20. století nějakým způsobem potřebovali tedy vést jakousi kampaň, nějakou propagandu, nějakým způsobem oslovit veřejnost. Dá se vypozorovat nějaký jednotný vzor pro jazyk těch kampaní? Je prostě něco, co by si mohli ti, kdo tu moc chtějí, říci, tohle funguje, takhle budeme postupovat? Nevím, ty výročí samozřejmě jsou používána, zneužívána a vzniká kolem nich takový diskurs. Tak já jsem se snažil nejdříve říct, že mohou být záminkou k přemýšlení o dějinách, ale samozřejmě v politice je to spíš záminka k sebeoslavě nebo k pokusu dát určitou politickou sestavu v dané době do kontinuity. Hledáte kontinuitu. A
Ono není snadné právě hledat tu kontinuitu, protože ty osmičky jsou vlastně velké cezury. 38, 48, 68, to jsou cezury v československých dějinách. Takže vlastně jediná kontinuita, která pro dnešní politickou sféru má nějaký význam, je ten rok 18. Takže dobře, tak to je ta osmička, od které se chceme tedy odpíchnout. Ale to má taky háček, protože oslavujeme stát, který vznikl tehdy v určitém kontextu mezinárodním, ale je to stát, který zanikl. Takže hledáme kontinuitu, to byl ten zakládající moment, ale ten stát už neexistuje. Takže zároveň nás to nutí k zamyšlení, tedy proč ten stát neexistuje. Je to shoda okolností jenom? A nebo tam byla chyba od začátku? No tak to už pak neslavíte výročí, to už je pak problém, to už je spíš pak truchlení nad všemi těmi osmičkami. Takže to asi do politiky se moc nehodí, to se hodí možná na naší diskusi, ale to se nehodí do politiky. Politice potřebujete něco oslavovat, něco odpíchnout a říct prostě já jsem dědicem této velké tradice, 100 let už tady budujeme stát a vidíte, jak zkvétá a tak dále. No, takže ano, tohle je rozdíl mezi politikou, která používá ta výročí. A jak říkám, já chápu, že vláda nebo politická sféra potřebuje nebo pocítila nutnost nějak ta výročí použít. Pro veřejnost by to spíš měla být moment reflexe, sebereflexe. Právě na dnešní situaci. A jestli k tomu ty osmičky můžete použít, ty krizové momenty, o kterých jsme zde mluvili, no tak tím lépe. Ale znamená to bez těch růžových brýlí oficiální historiografie, abych tak řekl, se podívat na tu dnešní situaci. A ještě prosím, zůstaňme u těch kampaní, pane Dobrovský, pokud mohu na vás, když... Já vím, že jste protestoval proti tomu nějak spojovat všechny ty osmičky, protože každá ta osmička je jiná. Ale když se zkusíme zamyslet nad tím vedením jakýchsi kampaní nebo jakési propagandy, nějaké manipulace veřejností, dá se vypozorovat, že ti političtí lídři, ti vůdci, kteří nějakým způsobem chtěli manipulovat, nějakým způsobem chtěli vést kampaň, od sebe opisovali? Je to vždycky podobné? No. Já to vidím trošku jinak. Především bychom si měli ujasnit, že neexistuje žádná historická doba o sobě. Vždycky je nějakým způsobem charakterizovaná teda osobnostmi, který tu dobu spolu vytvářejí, kteří jí dávají teda nějaký smysl a nějaký směr, vycházejí z nějaké své výchovy k hodnotám. A teprve potom, když si tyto osoby najdeme, charakterizujeme, popíšeme jejich jednání, tak popisujeme tu dobu, protože jsou tyto osobnosti, které oslovují nějakou část společnosti nebo společnost dokonce jako celek, tak můžeme mluvit o tom, že ta doba má charakteristiku, kterou do ní vložil, dejme tomu, v tom 18. roce nebo ještě předtím, Tomáš Garrigue Masaryk. Budeme-li charakterizovat tu dobu, která nakonec vedla k převratu v 89. roce, tak to není jenom Havel. To je spousta zkušeností některých významných osobností, které teprve teď si začínáme připomínat, ale které ještě osobnosti ovlivňovaly své okolí a dokonce některé z nich zaplatili za tu svou neústupnost od hodnot, na nich chtěli zakládat další rozvoj společnosti životem. A my hovoříme o jakýchsi abstraktech, tak nedostaneme se nikam, když nebudeme hovořit o konkrétních lidech.
A ještě prosím, jedna otázka, která navazuje na to, o čem mluvil Patrik Úředník, který tedy říkal, že vždycky tady bude nějaká ideologie a že jsou věci, které nemizí. Dá se vůbec nějak definovat nějaká dnešní ideologie? Jaká ideologie by dnes mohla převládat? Máme nějakou ideologii? Já nevím, jaká ideologie by mohla převládat nebo by měla převládat. Já jenom vím, že to, co by mělo převládat, by bylo kvalitní vzdělání. Kvalitní vzdělání, které by nás a celou společnost připravilo k porozumění tomu, co je ještě přijatelné a co už přijatelné není. Když vzpomenu na způsob nebo typ vzdělání svého otce a jeho generace, tak měli gymnázium a to gymnázium tím, že je učilo latinsky a řecky a že přece jenom přečetli nějaké římské nebo latinské nebo řecké autory, že věděli, co si o filozofii, že věděli, co si o demokracii, spojovalo je s lidmi podobného vzdělání v celé Evropě a oni se nějakým způsobem více či méně vědomě identifikovali s něčím, co dávalo smysl a spojovalo uvnitř té Evropy. Oni byli připraveni být Evropany. Já se obávám, že my nejsme. Paní Sommerová, existuje dnes nějaká ideologie, něco, co bychom tak mohli nazvat? Existuje dnes nějaká převládající, možná vládnoucí ideologie? Ideologie existuje mít se dobře. Teď, jako myslím, ten lid, který volil hnutí ANO, a ten prostě, myslím, že nevolil ani demokracii, ani svobodu, ani žádné ideály, ale mít se dobře. Když se ptáte na ty kampaně, tak kdybych vzala kampaň roku 2018, respektive už 2017, tak říká se, že byly svobodné volby. Já prostě si nemyslím, že ty volby byly svobodné, když tady byl jeden člověk, Babiš, který měl neskonale velké finanční prostředky, aby mohl ten svůj populismus jaksi uvést do života a k lidem. Člověk, který si koupil Mafru, čili zásadní deníky Lidové noviny a Mladou frontu, s kterou zase dál ovlivňuje ty lidi, tak jaké svobodné volby. To je to, že vlastně tady, já bych neřekla, že jde o selhání elit, ale že jde o dehonestaci elit. Když si vezmeme, jak se mluví o pražské kavárně, jak se zesměšňuje, tak se zesměšňují elity. A kdo teda má představu o tom, třeba o tom, co je v té společnosti, pro tu společnost dobré nebo špatné. Jsou to lidé vzdělaní, lidé moudří, lidé, kteří se zabývají historií, kteří si umějí ty věci analyzovat. A kde jsou tito lidé? Kde jsou? Jako, kde je nevidíme? A pak se stane, že ten národ volí lidi, kteří permanentně a non-stop lžou. To znamená, Zeman lže, Okamura lže a Babiš lže. A je to taková, jako, jsou to takový lži v přímém přenosu. A já si říkám, jako ono to těm lidem nevadí, jako vadí to jisté části společnosti. A já si myslím, že ta jistá část společnosti, ta občanská společnost, ta, která si to uvědomuje, že bez svobody se nedá žít, nelze žít, takže je docela početná. Ale v těch volbách hold nás přečíslili ten lid, kterému je to úplně jedno. A ta ideologie, tedy mít se dobře v kombinaci s nějakým populismem, podle vás tedy v současné době převládá, paní Sommerová, jestli to správně? Tak samozřejmě, krásně. No tak samozřejmě, jo, jako, když si vezmete volební výsledky a když si vezmete, co vlastně pro ty volby, kolik do toho investoval
Babiš asi peněz a samozřejmě i energie a zrovna tak Okamura, zrovna tak Zeman, který určitě byl podporován zase ruskými penězi a tak dále. Tak co je to za svobodné volby? Pro mě to je manipulace a populismus, který ho platí na ty lidi, kteří o tom nepřemýšlí, kterým je to jedno, kterým jde jenom o to, aby se měli dobře. Dej jim o to břicho. Tam jen tak mimochodem, vy máte nějaké bližší informace o ruských penězích pro kampaň Miloše Zemana? Vy nečtete noviny? No rozhodně čtu. Pane Rupníku, i vás se s dovolením zeptám na tu ideologii. Jestli vy pohledem politologa spatřujete v dnešní nejen České republice, ale třeba střední Evropě nebo vůbec Evropě něco, co by šlo nazvat nějakou převládající ideologií. Jestli byste se třeba ztotožnil s tím, co říkala Olga Sommerová, že dnes je ideologie mít se dobře. Tak to určitě s tím souhlasím, ano. Ale to už začalo hned, myslím, po roce 89, že ta myšlenka liberální demokracie tady byla nesená a ztotožněna s osobou Václava Havla. Ale dobře, tak tam byla kombinace jistého morálního postoje, který on zdědil z disentu, a liberální demokracie, to znamená vláda zákona a orientace na západ. Ale už tady byla od začátku ta hospodářská transformace, no tak to bylo, abych to řekl jejich jazykem, to bylo o penězích, to bylo o tunelování. Takže tenhle záměr tam byl určitě. Ale řekněme, tohle období, tady ta ideologie, že je tady liberální demokracie v politické sféře, hospodářská transformace a tohle se vyčerpalo v podstatě. Tohle to období se vyčerpalo. Chtěli jsme demokracii, máme ji, je v krizi. Chtěli jsme tržní hospodářství, máme ho, ale podívejte se, od roku 2008 je teda aspoň v mezinárodním měřítku v krizi, když tady to není tolik cítit. Chtěli jsme návrat do Evropy, máme ho. Evropa je v krizi. Čili tenhle ten liberální cyklus se vyčerpal. A to, co přichází teď na povrch, teď jste to zmínil, je ten národovecký populismus. Takže je tady jednak síla nacionalismu a národovectví definované etnicky. To je etnické pojetí národa, které je specifické zejména pro střední Evropu, která nejenom z historických důvodů, nemáme tady na to čas, jak vznikaly tyto národní státy, jak postupně se staly homogénní. No? Když už jsme tady na nádraží v Bubnech, Hitler vyvraždil Židy, Stalin pomohl odsunu Němců, ano, a dokonce přišel československý rozvod, konečně sami. To je homogénní stát. Polsko je poprvé v dějinách homogénní stát. Takže ano, jsou to homogénní státy, které po vyčerpání toho liberálního cyklu po roce 89 mají dneska v kontextu krize globalizace a hlavně v kontextu migrační krize, která byla jakýmsi katalyzátorem této proměny, přinesla na povrch tento velice silné národovectví. Proto když se bavíme o ideologii populismu, populismus má jednu myšlenku, a to je my, nebo tak se aspoň tváří ty populističi, že my máme jakýsi monopol na reprezentaci lidu. My jsme reprezentujeme ten pravý lid. Čili to je negace pluralismu sama o sobě. Ale v podtextu je tam to národní. Lid a národ jsou najednou to samé. A jak je definovaný ten národ? Etnicky. Proto máte kombinaci, no aspoň v českém kontextu, těch populismů je několik. Ale viděli jsme to hlavně v tom posledním období, to, že se někdo jako pan Okamura může dostat s takovýmhle skórem do parlamentu, to je skutečně, to je myslím znamení něčeho velice, zejména jak říkám, tady mluvíme na těchto místech, tak to určitě něco, co musíme zvážit, považuji to za velké nebezpečí, či to je jedna ta tvář, tak xenofobní populistický nacionalismus žádá přímou demokracii, silného lídra, ten to vyřeší a národ takhle definovaný. Máte jinou variantu toho populismu, to je, řekl bych, populismus podnikatelský, změn pana Babiš,
tak to je spíš orientované na účinnost, efektivitu. Parlament, to je žvanírna. Stát se má řídit jako podnik. Žvanírna jenom nic nedělá, my makáme. A či tady ta myšlenka, že silný lídr, parlament je žvanírna a že budeme řídit stát jako podnik, to ano, to je ta nová ideologie, jestli chcete, výkonnosti. Už se nedělí na pravou, pravici a levici. Je tohle pravicové nebo levicové? Může se spojit s kýmkoliv. Říkal, byl v koalici se sociální demokracií a s lidovci, navrhl koalici pravici ODS, oni nechtěli, no tak skončí s Okamurou a možná s podporou komunistů. Je to úplně jedno. To hlavní je, to, co jsem zmínil, tady ta nová ideologie podnikatelského populismu. Pane Dobrovský, viděl jsem správně, že vás něco v řeči Žáka Rupníka inspirovalo Mě tady napadlo... vůbec ne. Napadlo mě takových několik věcí, jak to vlastně je. No, my používáme v tom, jak popisujeme ten svět kolem nás i sebe sama v tom světě, nějakých pojmů, používáme nějakých slovních znaků, jejichž přesný významy vlastně neznáme. Oni vznikají tím, že osobnost významná, která má naši úctu, anebo máme obavu z ní, tak nám nabídne nějaký význam. Dejme tomu to, čeho se tady dotknul Žák, transformace byla o penězích. Ale já mohu říct jinou větu, která to úplně obrátí. Transformace byla a je o odpovědnosti vůči majetku, který byl mně nějak svěřen do správy. A už jsem někde úplně jinde. A protože takových, řekl bych, nepřesných, anebo naopak až příliš přesných významů někteří politici užívají, tak se dostáváme do situace, kdy přijímáme spíše to, co odpovídá naší osobní zkušenosti životní. Tak, ale dostaňme se dál. Jak to vypadá teda s tím populismem? V každé společnosti z příčin nejrůznějších je vždycky nějaká část té společnosti nespokojená se svou situací, ekonomickou, sociální, nebo se vzděláním. A přijde-li někdo, jako dejme tomu Adolf Hitler, a najde pro ty nespokojené viníky jejich nespokojenosti, jako byli ti, kteří odsud z buben byli hnáni do Terezína a později do koncentráku, tak má jistou šanci tu část společnosti, která teda jeho prostřednictvím našla viníky své nespokojenosti, získat pro cokoliv. Když někdo nalezne viníky nespokojenosti té části české společnosti v těch takzvaných kavárenských povalečích, že, jak to říká pan prezident, tak získává podporu těch, kteří konečně našli viníky své nespokojenosti nebo možná neschopnosti. A když někdo řekne, všichni kradou, tak si můžeme vybrat. My přece nekrademe. Takže to je ten, komu budeme důvěřovat, že přece jenom má na mysli ty, který opravdu kradou. A tenhle ten populistický princip nalezení viníka, který je vinen nespokojeností určité jiné části společnosti, to nepochybně vede ke koncentrákům. Pane úředníku, já se s dovolením vrátím ještě k té otázce ideologií trošku z jiného úhlu. Vy se zabýváte utopiemi tím, že
nějaký nový svět nahradí ten starý. Vy spatřujete v dnešní společnosti, že se chystá nějaká nová utopie? No tak já bych řekl, že samo to slovo utopie, jako se používá velmi často, velmi různým způsobem, čili to slovo chce upřesnit. Utopie je, vyžaduje, předpokládá transcendenci. To znamená, že globalizaci nelze nazvat utopií, ekonomismus nelze nazvat utopií, pač tam chybí tenhle ten přesah. Velmi často v české paměti je utopie konotována záporně, protože máme samozřejmě historickou zkušenost utopií, komunismus byl transcendentní, tudíž byl utopií, nacismus byl utopií a tak dále. Čili tahle naše zkušenost nás vede k tomu, že to slovo vnímáme negativně. Na druhé straně ideologiím typu globalizace lze čelit právě jen utopiemi. To znamená něčím, co přesahuje toho jednotlivce, něčím, co může mobilizovat něco v nás, co přesahuje můj individuální život, můj individuální čas. No. Pokud je západní společnost v této chvíli, v této pozici, tak se domnívám, že to není vina, poněvadž na tento názor jsem narazil, že to není vina utopií, které zklamaly, ale že je to problém právě absence utopií, to jest ztráty těch iluzí. Hovořil jsem před chvíli o tom, že iluze jsou nutné k tomu, aby společnost mohla přežívat nějakým trochu smysluplným životem, protože i v té iluzi je smysl. Jo, ta iluze nám ten smysl dodá. Že, čili tímhle způsobem jako, je, myslím si, zapotřebí uvažovat, chceme-li mluvit o utopiích, no tak utopie v této zemi a v zemi, ve které žiju, prakticky už nejsou žádné. Že? Celosvětově nebo přinejmenším celozápadně to, co bychom dnes mohli nazývat utopiemi, tak já vidím tři, jedna už má teda pár křížků na hřbetě, to je kosmopolitismus nadále utopického rázu. Další takovou utopií je transhumanismus, to je úsilí o překonání hranice mezi lidským a božským. Že jo? A na druhé straně máme ještě tu třetí, kterou bych možná zmínil, a to je animalismus, to je úsilí o překonání hranic mezi lidským a zvířecím. Tohle jsou dnešní, domnívám se, dnešní tři vůdčí utopie západního světa. No, pokud vykročíme z toho západního světa, tak jsou jistě i další. Ta, co se nás bezprostředně, nás Evropanů, týká, je utopie světového kalifátu. To je rovněž model klasické utopie. No, čili tolik tedy, jako, co se utopí dneška týče. Luboš Dobrovský před chvílí mluvil o tom, jak populisté dokáží hledat a často i najít, nebo označit toho viníka problémů mnoha lidí. Ale mě zajímá, jak je možné, že my na to pořád skáčeme. Že prostě my známe z učebnic toho Hitlera a známe ty komunisty a tak dál. A jak je možné, že pořád se najde tak obrovské množství lidí, kteří prostě na to slyší. Pane Rupniku. V politice, to byla teorie Karla Schmidta, že základ politiky je potřeba nepřítele. Tam definujete ten my takže, a oni. Takže každé politiky, nejenom populistické. No, politika vyhledává nepřítele. No, a když tohle má být tedy základem politiky, no tak máte velice blízko k tomu hledat viníka. Teda ten protivník je zároveň taky viník. Vaše neštěstí nebo vaše problémy jsou spjaty s tímto viníkem a případně politickým nepřítelem. Mimochodem, i ty naše osmičky, o kterých mluvíme, nebo když je reflektujeme, tak svým způsobem podle toho, kterou osmičku si vyberete, máte jiného viníka za naši dnešní situaci. Nebo za Kundera měl článek o unesený západ, tragédie střední Evropy. Tak kdy začala ta naše tragédie? Kdo je vinen? Kdo za to může? No a podle toho, který mezník si vyberete, tak máte jinou odpověď. Jestli je to
jestli je to rok 68, no tak za to můžou ruská vojska, za to může prostě sovětská říše. Jestli je to 48, no tak je to KSČ a její převrat. Jestli je to rok 38, no Hitler a západní zrada a tak dále. Nebo až to, jestli to chcete dotáhnout až do roku 18, tak řeknete vníkem rozpadu říše rakouské je nacionalismus a iluze spjaté se vznikem národních států ve střední Evropě. Čili ano, každá ta osmička, anebo podle toho, jakou osmičku si vyberete, tak najdete trochu jiného viníka historického. No a je to pořád tak funguje? Ano, funguje to, protože to asi potřebujeme. No, je to samozřejmě pro intelektuální nebo pro historiky to velice neuspokojící, protože je to obrovské zjednodušení, ale o něčem to vypovídá. Když se podíváte na průzkumy veřejného mínění, třeba které byly vedeny od druhé světové války v Československu, které období považujete za nejúspěšnější v československých dějinách nebo v českých dějinách, nebo naopak, které považujete za nejhorší, to vám dá určitou hierarchii percepcí sebe, jak se český národ vnímá sám sebe, jak vnímá své dějiny a případně tedy, jak vnímá ta selhání spjatá s osmičkami a ty různé viníky. Takže řekni, kterou osmičku preferuješ, jako ten osudový moment, a já ti řeknu, kdo jsem, nebo kdo seš. Paní Sommerová, dá se vůbec hledat tedy nějaké ponaučení z těch osmičkových roků, jestli nás to může nějakým způsobem imunizovat z hlediska nějaké té propagandy nebo odolnosti vůči populismu, protože já tady nabývám docela velké skepse z toho, co jste zatím říkali. Já myslím, že tato země by měla být velmi poučena s 20. stoletím, těmi dvěma totalitami, kde bylo mnoho obětí, ale zároveň tady bylo taky mnoho odbojářů, mnoho bojovníků, statečných, kteří bojovali za svou vlast. A byl to druhý odboj, třetí odboj, ještě jako do poslední chvíle. A to jsou, já se ptám, kde jsou ti hrdinové? Kde jsou? Jako musí být útlak, aby vymačkal z těch lidí, z toho národa nějaké hrdiny, kteří jako budou vlastně vracet tomu národu čest nebo ztracenou čest. Takže jako to poučení, jak vidíte, vlastně neexistuje, jako člověk je nepoučitelný. Jako v podstatě je to strašně smutné, ale je nepoučitelný. Možná jako máme jakousi, měli bychom mít jakousi jako náskok před třeba těmi zeměmi západními, které neprožili tu totalitu, ale my ten náskok nemáme, protože my jsme tou totalitou vlastně otrávení, jako myslím, jedem až do dneška. To, co se dneska děje, to, jak lidé volí, to, jak jim vůbec nejde o svobodu a demokracii, to taky můžeme považovat za následek těch 40 let komunistického režimu. Takže lidstvo je nepoučitelné. No a bohužel na tuto nepříliš optimistickou notu končíme tuto dnešní debatu. Já velice děkuji všem našim hostům.